Když delší dobu jednáš s nějakým člověkem, tak se ten vztah může začít trošičku přelívat z té obecné jenom vyloženě komerční roviny za prachy i do nějakého vřelejšího vztahu. Říkejme tomu třeba kamarádskýho. Budeme se bavit teda o těch vztazích kamarádských spíš. A máš nějaké pravidlo, že třeba s platícím klientem jako se kamarád stát nechceš? Protože pozoruju kulturně, že u nás versus na západě, nebo vím o tom, že v Americe, že jsem slyšel od někoho, že zatímco v Americe je běžný, že se napřed dělá biznis a pak jsou z lidí kamarádi, tak u nás se často stává, že napřed jsou lidi kamarádi a pak spolu dělají biznis. Máš na tohle nějaký pravidlo? Hele, já to mám rád tak, že si nedělám úplně s klientů jako kamarády nikdy. Jakože je tam určitá hranice, kdy to nesmí přeupnout pro mě to kamarádství. Ne, že by se to asi nikdy nestalo, ale byl to vlastně úplně jiný přístup, než to, že za tebou někdo přijde a prostě má u tebe zakázku a prostě mám pocit, že z takového scénáře se mi to nikdy nevyvinulo, takže to jako neznám, ale přijde mi, že, že se, si můžu třeba s někýma klientama začít tykat, protože prostě je to fajn člověk a prostě řeší se nám potom ty věci jako s nás, ale jo, ještě můžeme spolu třeba zajít na pivo nebo něco takového, ale vlastně se tam většinou probírá ve většině případů to práce a že bych potom s tím klientem si zašel jako na skvoš prostě, nebo já nevím, do výřivky, to fakt asi se mi neděje, člověče, takže a ani, ani, jako to pro mě není asi komfortní, jakože prostě si tam chci udržovat tu, tu rovinu, ten, jakože, že je to práce, prostě odděluji jako velice ten, ten osobní život a tu práci, a nějak mi to do toho nikdy neskouzává a myslím, že je to tím, jak to mám vůči, těm klientům jako nastavený. Neříkám zase, že s kamarádama dělám biznis, ale to jsou napřed kamarádi, kteří nám třeba dlouho a prostě něco ode mě potřebují a tam jako jsme schopni jako něco udělat. Ale teda úplně musím říct, že z mojí zkušenosti nejlíp funguje to, že prostě za tebou přijde někdo, kdo si tě vyhlídnul jako na práci a prostě s tím to zrealizuješ a, a ten člověk je fajn a pak si to třeba nějak promění ten vztah, ale ani jako kamarádský biznesy jako Jinak já bych jenom doplnil, že i na zkouši se dá udělat jako dobrý jednání, i jako když dva dny jsou kamarádi. Někdy může ta rivalita být vtipná, no někdy naopak ne. Vím, že golf takhle funguje poměrně v jistých kruzích, ale Nebol. to je právě ten typ toho sportu, kde no, jako je fakt, že dostat míčkem po hlavě nebo holí by asi taky bolelost, podobně jako tou raketou, ale u té rakety v té uzavřené místnosti to bude asi pravděpodobnější.